Akcií, to je Krasňanský, ktorého zastavuje obranca Jančo. Posiela dopredu Šutáka, Šutek dáva Šulekovi, Šulek vo vyloženej gólovej šanci nastreluje nohy vybiehajúceho brankára Kročáka. To bola obrovská príležitosť domáceho mužstva. Znovu domáci futbalisti v útoku. Znova je tam Petr, ktorý posiela dopredu Krasňanský. Thank you.
Nové díly seriálu Pat a Mat se točí v ateliérech Bonton Zlín a ve studiu Pat Mat. Vše začíná psaním námětu a technického scénáře. Podle výtvarného návrhu jsou vyrobeny loutky s kovovou kostrou. Jejich ručičky jsou odlévány ze zvláštní hmoty, aby byly dokonale ohebné. Výroba filmu dále pokračuje v trikovém studiu. Tým tvůrčích pracovníků se staví pod vedením režiséra scénu s předem vyrobených dekorací a rekvizit. Kameraman určí kompozici záběru a scénu nasvítí. Nyní už může nastoupit animátor, který vdechne loutkám život. Klasická loutková animace znamená postupně nasnímat na filmová políčka 35 mm filmu každou jednotlivou fázi pohybu. Pro jeden díl seriálu Pat a Mat musí udělat animátor těchto změn asi 11 000. Jednotlivé části vyvolaného filmového pásu s natočenými záběry se vzájemně řadí a slepují ve střižně podle technického scénáře. A nakonec se ještě zkomponuje a nahraje hudba. Doplní se takzvané ruchy, filmový materiál se laboratorně zpracuje. A je to. Může se oslavovat.